k vám podívám, ty vás předem. Musí zůstat stát. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, srdečně vás vítám zde na našem hrubovrbeckém hřbitově při příležitosti hudeckého dne, kdy si vzpomínáme na našeho rodáka Jožku Kubíka, zvaného Jožena, který se v Hrubé Vrbce narodil a také zde zemřel. Je to jeden ze dvou našich primášů v Hrubé Vrbce, který byl nadán od Pána Boha, který uměl hrát, že každého to chytilo nejenom u srdce, ale taky v nohách, aby si mohl zaspívat a zatancovat. Jožena Kubík je pochovaný tady zde, v tomto hrobě. Pocházel z velmi široké rodiny Kubíků, která bohužel zahynula v koncentračním táboře v Osvětimi, kde jejich 21 příslušníků zahynulo a jedině on se svým švagrem a s jeho manželkou přežili druhou světovou válkou a dožili potom v Hrubé Vrbce. Vedle v hrobě je taky pochován jeho švagr Kýr se svou manželkou a jak už jsem řekl, Jožena Kubík je pochován tady v tomto hrobě. My jsme se snažili, protože ten hrob už byl v dezolátním stavu, aby jsme ho trošku upravili, aby jsme ho aspoň zakryli a budeme se snažit, aby jsme udělali celkovou úpravu toho hrobu i s náhrobkem. A byli bychom rádi, aby tady bylo i připomenutí všichni zahynulí v koncentračním táboře Osvětim. Jožena Kubík byl pochopitelně proti Janu Ňorkovi úplně z jiného sociálního původu, z jiného postavení, ale oba dva, jak už jsem říkal, byli nadáni od Pána Boha a uměli nádherně hrát. Při této příležitosti jsme se rozhodli obec Hrubá Vrbka, že uspořádáme den, hudecký den,
obou primášů a chtěli bychom, aby se na ně nezapomnělo v Hrubé Vrbce, aby ta jejich tradice, kterou oni pokračovali, co se týká folkloru, aby dále se nesla v naší obci. Já vám děkuju za pozornost, za vaši účast a budu se těšit ještě na ten odpolední pořad. Já jsem vedle nich rostla, teda až do té doby, než odešli na věčnost. A zpívala jsem s nima, chodila jsem za nima. A proto si dovolím zaspívat aspoň dvě sloky, také pěsničky, kterou jsem si složila, když umřel. A nebylo tedy možné na pohřbě, protože to byl takový nával, že já jako ženská jsem musela ostat někde v pozadí. Yes.